Potřebujeme Nora Rotina, potřebujeme. No, tak to jste vlogy. A jde nějaký vlog tam teď? Je 3:45 ráno. Ptáci ptákají. A my skáčeme do klobyšky. A jedem směr Praha, tak si snad vidíte takový hashtag vlog na Maxe. A jdem za Vaškem asi. Ale blízko. Ty jsi dostupnej, Vašku, kurva. To prosím vás, Václav Špír. Není. No tak třeba tady přijel, vole, teď. Přijel stále nový, jo, prostě tam nový vlak. No proč bys to dělal, Vašku? Proč já myslím, že kde se schováváš, vole? Možná za tou cedulí z Niklatovi. Zkus tam namířit, možná ho tam uvidíš, jak se najpe. Ty to zaostřil, jak mám mířit cedulí Klatovi, to je dobrý. No to může být hezky nahledat. Ne. Ten chlap mi připomněl Vaška ze zadu. Ze zadu. Jakože Vaška ze zadu. Ne. Malý péno nepřišlo, no. Poutrem ve 14, tak bylo, dneska. Ne, jako, a ještě Šašek má ty lístky, ne? Tak to je na kys, ty jo. Vašku, dostaneš tečku, jo? Jestli jsi si myslel, jako, že toho, tak teď už kámo z toho nevyvázeš, jo? Ej, ode mě, vole, zmrde. Ty už jako nepůjdeš po svých flérech, už pár ti říkal. Napiš domů dopis, že prostě Hedvikou pošli, vole, že jako no, to není dobrý. Ty je Ludmila, vole. Kámo, co mám jako dělat? Jsme ve 4 ráno na nádraží. A vole, 14 nepřijde. Co? Na tom vlaku jsme asi jako v něm jsme měli sedět, no. Děkuju, Vašku. Tohle je fakt, vole, vlog za 3 hovna. A ani ten pes tam nenastoupil. Vidíš ten vlak, Vašku, kurva, nevidíš, protože tady nejseš! Aspoň, že ho vidíš přes video. Vašku, čeká tě právě tvůj největší surprise v tvým životě. Teď přijdem s tobě domů, vymlátíme ti v okna, že hajzle, vole. Ti říkám, že ty maminka vidí tí, vole, tohleto. Ale Vašku, ty jsi nás dohnala, vole, do šílenci, kde na tebe asi natočíme distrack, vole. Protože, kurva, tohle není normální, vole. Jo. Kurva, víš, kolik je hodin, vole? Je 05:34. Vidíš, kde to sluníčko je, kurva? Měl jsi být na nádraží, když to sluníčko ještě, vole, nebylo. Což je 5:17. Víš, kde ty seš? V tom, vole, skurveným a šedým baráku a ještě si tam takhle spinkáš. Takže mi tě jdem, lásku, probudí. Jdem. Yes. Jdem, jdem. Ale nevím, jak, jestli ti prohodíme, vole. Jak? To... Kámo, já to úplně vím úplně přesně, vole. To mi úplně uprdele, jak. Prostě tam vlítnu ale... a rozkopu, vole. No jo, táto nás taky pak. No to. Tam mají Vojtu doma. Vašku, nám je to uprdele, kurva, měl si přijít, jde hrát? Dobrý den, pane Špirku, já se omlouvám, ale máte doma prostě velkou 14, kterou mi potřebujeme. Jo, to jsou velhrtice, no. Ti to zazumí. Český hrad, kurvo. Tam je přece Filip, ne, v Českým Krumlově. Co? My bychom rádi odjeli do Prahy, Vašku. Václave! Kurva, je 6:30 ráno, stávej, bráko. Vašku! Vášku! Teď jsi ze mě debila, vole. Kdo vyleze, ty hulákám jak kvědění. Na mrtvý sluníčko, kurva! Vašku! Taky na slova neříkej, zrovna. Víš, že jsi nás opozdil o vlak. Musíme jít s tím 7, ty vole, jestli staveš. Jako Vašku. Máme tady pro tebe bábovku, stávej. Ne, s tebe uděláme bábovku, si chtěl říct. No. Dneska jsem řekl, Vašku, ale to, ale můj Vašku! Bysta. Vašku! Haló, je tam někdo od Vaška? Kámo, mě to láká na ty schránce ten zvon. Jo no! Trum. Vašku, musím to udělat! Sorry, brácho, když tak to pak Roma vysvětlí.
Kdyby? Ne? Vašku! Vašek! Vašku! Ne? Ale Vašek má okna na druhé straně. Ukaž. Ne, ne! Ty jsi vstal! A kurva, víš kolik je hodin? Koukej, je 5.34 a vlak odjížděl přímo před našima očima! No vole, radši skočit, ještě hodím já, vole. Takže jedem tím vsadom, no. No jo, vole. Ale mě, víš, co jsme měli udělat? A nejsme ale zmrdí, neudělali jsme to. Měli jsme nastoupit, zju, odjet si, aby ti propadly lísky, vole. Mohli, protože bychom si koupili naše vlastní. Hej, a co, že jsi teď vstal, jako z ničeho nic, vole, co jsme tě zbudili? Co? Ty táta, on nás slyšel, jo? No tak to je milý. On imaginary problems. You gotta focus on what's real, man. Volil se nejdřív jízdenku a potom až jakoby, prostě lístek a potom až... No, právě to nešlo ani tak, ani tak. Zkoušel jsi to teda. A prostě nefunguje to. A teď si nic ani to funguje. Magořina, kámo, magořina. Teď se správně říká masakr. Vypíňte se na všechno, prostě řekni. Všechno, nebečkej. Všechno. Nevím. Jsme v metru, ej. A čekáme 4 minuty. Přijeli jsme na Černý most a jdeme se vidět jako počinu. A nevíme vůbec kam na do parku, že navigujte nás. Kolikátý pokus? První? No. Kdyby první, no. Tak přišli jsme sem na, nevím jak se tomu tady říká, Černý most. No a vlastně tady jsem dal toho fingra úplně... Pašku, máš další mobil tohle. Tipek na to, že tipek dál. Ale, kolikátý pokus? První? No to je asi tak, no. Takže teďko tady ještě Nick hrotí to boro tady přes celou railu. Hrotí? Hrotí. Prý hrotí. Ale tak dobře, možná i dá. No a vlastně teďko za půl hodiny půjdeme už na jídlo a pak se přesuneme do Radotina. Snad si to užijete i tam. A teď vám zahrajeme ještě vole pár bangrů tady. Tak si to užijte.
a sight for my soul. Spotu, takže určitě sem přijďte, určitě tady zajezděte, ale doporučujeme dopoledne, protože musí tady být mega dosadí. Takže teď jdeme na Smícháč, Smíchov, nevím, možná do Radotína, asi se najíst nebo něco takového. Takže uvidíme se tam. No to ujelo! Co teď? To je dneska druhej, vole! Druhej vlak celém ujel! A to můžu já, jestli jsi to chtěl natočit, víš? Takže další jede za půl hodiny. 53, vole, tak co to je za mrtku? A to ani spožíš 7 minut. To tady počkáme do 53, vole, jestli tady nebude domů. A kolik je? Tady? 52. A on tady má být, vole? 53. Tam mrtí, vole. Chlatovi! Ujel nám další vlak. Další! No a teď se rozmýšlí, jestli se jde do... jestli se jde na Řepy, nebo na Podmost, vole. A nebo se tady počká na ten vlak a pojedeme jakoby další. Tady asi za 20 minut. Což znamená, že budeme v tom skateparku málo, ale... Fuck off! Ale ty dáš, že tady budeš koupit! Už se lidi! Nevíme kam jenem, hej, když jsme to říkali, nevíme kam jenem, ani když tu jsme. No, přesně. Počkej. Nastoupili jsme do špatného vlaku, po třetí fail. Kvůli Kristianovi. Ne. Prostě... Já to nevěděl. To bylo rychlý. Potom to, jako takhle. Za všechno to Tomáš, protože kdyby neskákal, tak stihne ten první. To beru na vole. Prostě mezi tím, kdyby neskákal, tak stihne ten první a nemusíme do Beru. Já vůbec nevím, jak se pak jede do té Prahy, že jo? No to není Praha, no, to je Beroun, bo. Je to Beroun? Nevím, ale zde nevím, kde jsi. Beroun to není, jo. Hej, hoši. Berete je pocadí něco do Radotína? Jak to teda máte? Ne, jsem teda toho, jedem do Beroun. Na skole. Jo, na skole. Co je za rady? Na skole. Nevíte o nás. Zmáš na to, kámo, zmáš na to. Na skole, tam se volová. Na skole. Pozdě. Nevíme. Na skole. My se ztratili. Potřebujeme do Radotína, potřebujeme. No, tak to jste blbě. A jde nějaký vlak tam teď? Pátky na osobách. Jasný. Dobrý. Tam bude, děkujeme. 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 To je dobrodružství, ty vole. Na pátku to sají from my soul. Thank you.
problems. You gotta focus on what's real, man. Jak se ti tady jezdí? Jezdí. Jo? Bomba. To dobrý? Ne, to není. Jak to? To mě bolí hlava. Je to monster. Ej, takže přijeli jsme, přijíždíme teda do Klatov, konečně do tady ty prda, no nevím jestli konečně. Dneska je totální trip, pětkrát nebo šestkrát jsme si zapomněli vlak. Cesta jsem velice pohodová, protože jsme vyspali, že? A pozadí se jíme úplně stejně cestou sem, že? Co zbůra. A zbalíme, je kolik, je 8 hodin, vyjížděli jsme teda, oni teda ve 4, no já běží jinak 7 teda, jsme jeli vlakem, takže dneska docela celodenní výlet. A easy, no. Takže určitě je to tak někdy. To proč je, man? No moje to odjede ten vlak, tak co máš říct? Oni. Fail Industries. To se debuju, že jsem nadával. Fail Industries. No svět to si, po tohle tady co máte. Stáhni ten grid. A on tu má jiný skuter, byte. To nikdo nepotřebuje. Kamu, jsem to asi tam máš. Oh, to nie je flow. Yes, I love it. Bylo to fakt skvělo. 7 debelních vlaků, lomeno autobusů. Kde má? Takhle. I like you like it. Jsme tady. Jsme doma. Doufám, že se vám tenhle ten jaksi takový vlog líbil. Tenhle konec už nebyl moc taky to, ale byl hrozně, hrozně hektický. Příště ty vás nebudou. Začátek nebyl tak hrozný, ale... Je promiň. No to bolelo, no. Tam byl se nějaký kultinek. Hej lásky, hej tak jdem. My jdem domů a vy jděte taky domů. Dejte like a... Zatím čau. Been an inspiration to our citizens.